Takže my jsme, já jsem Jiří Drábek, tohle je Alexander Plata a tohle je Filip Rum. My jsme zpracovali životní příběh Rudolfa Zahradníka, jsme z gymnázia na Škotolou a vedoucí naší práce byla paní profesorka Jaroslava Kubelková. Takže pan Zahradník, ten byl takovej velmi střízný v životě a jeho životní zásady byly jako skautský ideály a jeho životní motto je, že byl rád, že rodiče se rozhodli neodejít, protože jen tady jsme doma a jen tady jsme doma. Takže Rudolf Zahradník se narodil v roce 1928, tudíž letos oslaví již své 90. narozeniny. Narodil se v Bratislavě, ale jelikož jeho otec byl voják, často se stěhovali a tak vystřídal mnoho škol, minimálně dvě. Následně tedy přišla druhá světová válka, kterou však ve zdraví přečkal a následně se účastnil například aktivně Pražského povstání, kde se také setkal se svou manželkou, se kterou vydržel dodnes. Vzali se v roce 1953. Také příchod komunismu jeho život poměrně zkomplikoval, jelikož chodil do skauta a komunisti skaut nepodporovali. Dál také mu zkomplikovali i práci jako chemika, přičemž potom, co se situace s komunismem trochu uklidnila, tak se stal dokonce předsedou Akademie věd České republiky a zasloužil se o rozvoj chemie v Čechách, získal spoustu ocenění a úspěchů, získal nějaké ceny a spoustu čestných certifikátů od různých škol. Potom, co jsme s panem Zahradníkem natočili asi rozhovor další než hodinu, tak přišel čas na to, aby jsme ho sestříhali. To bylo v některých chvílích těžké, protože zkrátit hodinový rozhovor na 5 minut, to není nic takového. Ale nakonec jsme to dokázali a video můžete tedy vidět na stránkách. Tímto bychom chtěli poděkovat i Rudolfu Zahradníkovi a jeho manželce za jejich čas, ačkoliv se dnes bohužel nemohli dostavit, naší paní profesorce, která nám tento projekt představila a pomáhala nám celou dobu, a společnosti Postbellum za to, že vůbec něco takového pořádá, protože to byla velice zajímavá zkušenost a moc jsme si to užili. Děkujeme za pozornost.